Smíšený pěvecký sbor Blahoslava Hainze vystupuje v Masarykově onkologickém ústavu pravidelně. Jsme letos oslavili 50. výročí založení sboru. Jak už bylo tady řečeno, tento sbor založil můj tatínek a je to původně učitelský pěvecký sbor. Takže jsme měli velký v únoru, 23. února, protože vznikl tento sbor velký slavnostní koncert v Brně na Dominikánské. Tak tatínek ten sbor založil vlastně, jak bylo řečeno, učitelský sbor, bylo to na popud inspektora školského, takže tam vlastně sešli učitelé, původně přišlo 10, pak 20, pak byl 60členný sbor, takže velký sbor z Brna venkova učitelé. No a můj tatínek ten sbor vedl 30 let, takže pak onemocněl, ten sbor šel jakoby do rozpadu, takže pak jsem tam vstoupila já a samozřejmě po těch letech i skončilo podpora Brna venkova, takže jsme se museli osamostatnit a stát se sdružením, teďka spolkem. Že se sbor omladil, ale i jako profesně, že nebyli jenom učitelé, ale i jiné profese máme teďka a věkové rozpětí máme od 18 až do 80 roku. Zpěv vlastně baví. Já jsem s Evou se vlastně potkal poprvé na gymnáziu v Ivančicích už v roce 2002 a tam ten sbor vlastně tím, že končil a já jsem taky skončil, tak jsem plynulej přešel tady do toho velkého sboru, takže v podstatě od roku 2002 bez přestávky zpívám pod Evou, protože v podstatě mě naučila jí zpívat jakoby jiný hlasy než hlavní melodie a tak. Neodhadnu, kolik vám let, ale již od dětství zpívá. No, od svých nějakých 12 let a už je to 17 let. Jak to bylo u vás? Já jsem jedna z novějších členek a mě vlastně přivedly v podstatě moje sestry, které zpívaly už delší dobu, taky začínaly na gymnáziu v Ivančicích a já jsem potom přešla rovnou tady do toho velkého sboru. Sestry zpívají, přešly tady do toho velkého sboru. Takže jste tři sestry tady. Jsme tady tři sestry, ano. Tak co nejradši zpíváte vy? Tak mě baví spirituály, protože u toho jsou doprovody ten buben a tak, nebo ty modernější, jako tady třeba na konci ten Lvíček, ale i lidovky a to ostatní, jako mám rád, ale za mě opravdu spirituály. A co je vaše nejoblíbenější? Pro mě asi všechno a úplně tak nejradši mám Missu Brevis, což je latinská skladba. Co sbormistryně nejraději cvičí se svým sborem? No, jelikož já mám velké věkové rozpětí, tak my máme i ten repertoár tak jako věkový, že začínáme od latin po té lidové písně, spirituály a hlavně děláme i moderní písně, takže aby jsme i se jako široké veřejnosti přizpůsobili i době vlastně, takže se snažím všechno. Já za těch 20 let, co vedu ten sbor, mám ten sbor teď na takový jakoby dost vysoký úrovni, že zpíváme i 6 hlasy, 8 hlasy. Mám členy opravdu že byli zakládajícími členy a celých 50 let zpívali ve sboru.
To je úžasné, takže vy máte velkou radost. Ano, mám velkou radost. Mě velmi práce zborová těžší baví a věřím, že i zboristy, někdy je to náročné se mnou i s nimi, ale jako snažíme se, jsme taková jedna velká rodina, já říkám, protože je tam velké věkové rozpětí a musí tam být velká tolerance a hlavně je tam důležitá láska ke zpěvu a k hudbě. Na koncertě kromě spirituálů a lidových písní zazněly skladby Georga Friedricha Händla, Eugena Suchoně i Jaroslava Ješka.